Tak, dáme budíčky. Jak se to dělá? Jak se to dělá? Wunderbar. Ty vole, on se fakt rozebral půlku palubovky, ty vole. Čufliky. Ještě, že jsem pravák, ty vole. Tak. Mein Gott, ty vole. Posuňme se s tím. To jsou čufliky. A nejde. A nejde. Na to nechci celý rozebírat. Ale budeš muset, malej. To by mělo jít, ne? U každého auta to jde. Tak jako jde, že jo? Pak ještě záleží na to jak. Ne, tady to někde drží, vole. Nebo už by, vole, dva určitě pod tím. Pod tím plastem. Já jsem je tam měl taky, vole. Co? A je tam měl vlastně taky. Jo? Hm. Křižák. Sláva, sláva, výletu. Ty asi jo? Já to vidět. Pojď tím žiju. Ono, jsou dny, kdy, vole, fakt se na to těšíš. A jsou dny, kdy si říkáš, vole, kurva, proč? Že jsi tak blbej, vole. Že vůbec jsi takhle píčoviny, vole, podstupovat, vole. Ale pak, vole, když to dáš dokupy, po spousta hodinách nervů a tak dále, tak si říkáš, kurva, to je kára jako debil. Kolik jich tam je? A jo, ještě tam jeden uprostřed, standard. Tak a lampa ještě svítila. A hudba ještě hrála. Oni dají na takovýhle plast, vole, kilometr i šroub, vole. Klasika. Puso. Ti říkám, pro puso. Je to možné, vole. To se zkouší, vole. Já jsem ani vysvědl, aby tam to řešil. Tady v tu stranu už máš tak nějak povolenou. Tak. No to musí být figl. No. A stojí tam žádný držák není, vole, kámo. Vůbec žádný, vole. Nic na klíč. Asi nebude pod tím právě, vole, jakoby nahoře, já jsem ho tam taky měl dva. Ale to všechny, že jo. A že to by mohlo být stejný. To
prostě, vole, nejde, nelze, vole. To jsem dá, volám tu asi. Musí to jít. No mělo by to jít, vole, no, když to chceš, vole, je ti jedna z toho skrujíš. Ne, ne, la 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 la. Ty vole, rozebral jsem už hodně palubovek, ale tady to, ty vole. Taky jednoduchý, vole, taky nervy. Ne, prostě nevím, vole. Nevím, kámo. Tak mám to skurvit. Ne. Klíč a kola. Zapni si volám. No, tak ten se sundovej R18, jo. To je tak 14, vole, nic to nebude. Chcete vidět live? Jak se rozbiju nos? Chyba prdel. Ha! Čumá, jak stejně nepůjde. Ty vole, je to možný, vole. Tak jsem se nerozbil nos, ale čípnul jsem se. Ne, to prostě, vole, kámo, nevydáš, vole. Musí to jít, vole. Nevydáš, vole. A stejně to jsem nezjistil, vole, jak to tam je, jakože cože. Protože, vole, po tady tím totiž určitě budou dva šroubky. Kde, vole? Nevím. A je tam měl. Stejně tak, nebo tak musíš jim dát. Ani šroubky, vole. Možná, jo, vole. Jo, tady. Ty to říkám. No to jo, vole, ale jak to máme to sundat, mi řekni. Tady ta strana už ti asi povolila. Protože jsem to vypáčil, vole. Dáty, vole. Ty vole, no. Mein Gott. Divný zvuky se stolinou. Švině jedna, vole. Tam už možná byl, vole, proto tam furt držel ten šroubek, víš co. No nic. Tak. Kam se na ten křížek, to bude větší, vole, čo? Byl super jiný, vole. To víš. Příprava. Oh, yeah. Tu vole. A ten šroubovák. Jo, kurva. Počkej. Jo, děka. Ty vole, kdyby tam aspoň držel, vole. Na tři otáčky, ty vole. Stačí. Očividně.
tady v tom je zlatá dosti pětka, ty vole, tam víš prostě, vole, sundáš ten spodek, vole, vytáhneš vršek, vole, vytáhneš budíky, vole, tady, vole. Ale zase to nevrže, no. Víš co? No, a tak ten si názor mě ukázal, jak za 10 minut jsem na to plast od budíku. Tak, kolik mají vůbec, ty vole, 116, a kolik mají tam ty druhý? Byl problém, vole, potom. Tak. Tram tra tram tra tram tra. A tamhle ty. A tady ty. Tram tra tram tra. A my mají display, ty vole. Kámo. Monstrózní. Dobrý. Co ty víš na mě? Oh my god! Radši bych rozebíral motor, vole. Zase. Že já na takovýhle věci moc nejsem, vole. Z čeho jsme je minule vyndávali, vole, jak vůbec nešli? Z toho GTIčka. Tyjo, tam to bylo, ty vole, tam to byl boj, vole. Ty vole, tady musíš doma sundat i páčky, nebo já nevím, ty vole. Víš co, to nevyhoupneš, vole. To prostě nevyhoupneš, vole, nikudy. Co? To nevyhoupneš. Tak sundej páčky. Tak sundáme polubku, když tak. To nesundávám, vole, to radši zapálím, vole. Už mi ten velký tor. Pak už vidím ten inzerát. Prodám kompletní gany, předek volené a citron AX, vole. Zbytek schořel. To je malý. To už větší by nemůže, ty vole. Je tam větší, ale zkusím to. Chceš, ty vole. Čum, teďka, vole, budu muset, vole, vyšoubovat tady to. Co je buzerant? Co je hututlanec, vole? Píší šor, vole. Jak ty bratři se tady natáčíte? No jasně. To jsme chytli od tebe, vole. Dobře, vole. To bys musíš se učit, vole. No tak musíš, to je jasný, vole. Takže večer na nákleky já něco ještě naučím dalšího, jo? Jo, dobře. Dobře. To je v píči, jsem tam dal tamte řemen, vole, tamte má jinou řemenici na tom, ne? Na sedmou čerpadle, větší. Takže dělám jde. Ne, to je moc velký. Tak jsem to musel vrátit tam. A co voda? To nevím, to zjistím až teďka, až tím pojedu. Ať teče nebo neteče, já potřeba to udělat technickou, já mám tam ten motor, mám to v piči, vole. Ty vole, na co tolika připojení ho, vole? Já mám si že ráno jedu, vole. Víš co? To je borec, vole. Vidíš, ten se tam nebojí, jo? Ten to říká veřejně do eteru, vole. No. Aha. 2, 4, 5. 2, 4. Jo, ty vole, tak to má připojení. Má to připojení. Vidíš, tady je, vole, otáčko mě. A tady, vole, byl zapojený, jakoby na prázdno. To byl zapojený na prázdno, takže by to mělo fotit normálně. A jestli ne, tak to se zmiňujeme. Co v kolik je retrů? Zítra. No. No.
Nechci dneska. Co? Hovno. Mám udělat takový to, čau, já jsem, vole, youtuber, vole, dejte mi tam lajky, vole, odběr a tam to ty píčoviny okolo. No vidíš, a ty to šlo, vole, ne? Dobře, já to koukám každý den doma, vole. No, tak dobrý, tak ještě řekni, tak zár. Zár? Jak svej? Jak svej? Popoušek. Do píče.